Bulharský fenomén posledních pěti let a jeden z nejtěžších možných soupeřů. Mistrovská Plzeň se o postup do Ligy mistrů utká s Ludogorcem Razgrad. Na vítěze čeká kromě postupu i pohádkový jackpot 380 milionů korun. Poražený půjde do Evropské ligy. Živý přenos ze stadionu v Sofii sledujte už ve středu večer.